Krásný den vám přeji ze studia magazínu Praha v pohybu. Dnes dáme prostor sportovním disciplínám, které u nás i v zahraničí mají dlouholetou tradici. Vydáme se totiž na klusácké závodiště i za sokoly a mažoretkami. Praha se stala dějištěm 16. všesokolského sletu, který se koná jednou za 6 let. Do metropole se tak sjeli tisíce cvičenců z tuzemska i ze zahraničí. Několikadenní program vyvrcholil v pražském Edenu. Téměř na jeden týden se Praha stala dějištěm všesokolského sletu. Ten se v hlavním městě konal už po 16. a zúčastnili se ho tisíce cvičenců z domova i ze zahraničí. Toto je můj třetí sled a moc to pro mě znamená. Jsem čtvrtá generace sokolů. Můj syn je tu poprvé a je to už pátá generace. Sokol je moje krev, moje srdce a duše. Je to moje všechno. Je to podruhé, co jsme tady a jsme za to moc rádi. Náš tým je unikátní, protože kombinuje gymnastiku a parkour. Přípravy byly dlouhé, ale zvládli jsme je výborně a vždycky s úsměvem. Naše jednota Sokol Blovice nacvičovala celkem 3 skladby. Skladbu Děti to je věc, skladbu Cirkus a skladbu pro dospělé Spolu. Na svá vystoupení se cvičenci připravovali téměř 2 roky. Letošní 16. ročník všesokolského sletu se navíc zaměřil také na 100. výročí vzniku samostatného Československa. Sestry a bratři, nazdar! Sokol je úzce spojen se samostatným československým státem, i když dnes je situace už jiná. Nicméně my jako Sokol stále spolupracujeme i se slovenským Sokolem a musím říci, že máme ten akcent na 100 let republiky v podobě skladby. Bez Sokola by nebylo Legii a bez Legii by nebylo samostatného Československa, nebyl by ani náš národní stát a samozřejmě to, že 16. Sokolský sled, který se odehrává jednou za 6 let, padl právě na výročí 100 let založení republiky, také není náhodou a já jsem moc rád, že můžeme tyto výročí spojit. Svá představení předváděli cvičenci na několika místech v hlavním městě, a to například v pražské O2 aréně, kde se uskutečnila akce Sokol Gala. Tak to je vlastně mnoho pódiových vystoupení najednou a především jsou ta vystoupení prováděna výkonnostními sportovci z převážné většiny, kteří samozřejmě se věnují hlavně soutěžní činnosti a tohle je naprosto výjimečná situace, kdy vystupují a představují svůj sport víceméně formou pódiového vystoupení. Vrcholem celého sletu pak bylo hromadné cvičení ve sportovní aréně Eden. I za zvuků živé hudby se velkolepých představení zúčastnilo přibližně 15 000 cvičenců z nejrůznějších koutů světa. Vedle profesionálních sportovců měli svá vystoupení také děti, ženy a muži středního věku, ale i seniori. Kristýna Svobodová, Televize Praha. Mažoretky jsou v dnešní době zcela plnohodnotným odvětvím sportu. Lidé si je však stále spojují pouze s dechovou hudbou, strohými uniformami a jednoduchým pochodováním. Tento sport ale prošel velkou změnou. Kostýmy jsou propracovanější, dechovou hudbu doplnila hudba moderní a jak se za chvíli sami přesvědčíte, s hulkou jdou dělat neuvěřitelné věci. Dávno jsou pryč doby, kdy mažoretky stroze pochodovaly v rytmu dechovky. Tento sport je čím dál tím víc oblíbený u mladých dívek, které se nebojí zapojit do svých vystoupení i náročné taneční a gymnastické prvky. Na tréninku jsou spojeny prvky gymnastiky, dokonce i akrobacie, jo, pokud teda mluvíme o mažoretkách s třásněmi nebo s pompony. Takže je to od baletu, akrobacie, gymnastiky, opravdu twirlingových prvků, protože to je potom práce s náčiním, takže už je to úplně o něčem jiném.
Pokud chce mažoretka uspět, musí ovládat takzvaný twirling, neboli točení hůlkou. Určitě teďka u toho twirlingu se hodně rozvíjí, že se to všechno dělá v pohybu, takže u toho se už nestojí na místě, jak tomu bývalo dřív, takže se u toho tancuje, pochoduje, různé taneční kroky se u toho dělají, takže to je asi největší jako posun dopředu, že se u těch různých prvků prostě musíte děvčata hýbat. A jinak všechno jde dopředu, konkurence je čím dál tím vyšší každý rok a pořád jsou ty holky čím dál tím lepší, ta technika obecně, ty jejich nohy, ty ruce jsou pořád dokonalejší. Jednou z našich nejlepších mažoretek je Michaela Krejsková, která se tomuto sportu věnuje už 15 let. Pochlubit se může titulem několikanásobné mistryně Evropy i světa. Ke sportu jsem se přihlásila tak, že jsem byla se podívat na vystoupení, byly mi 3 roky a moc se mi to líbilo, sama jsem doma tančila a mamka mě jednoduše přihlásila a tak to začalo všechno. Tento sport má podle odborníků nejblíže ke gymnastice nebo krasobruslení. Mažoretka totiž musí mít vynikající vnímání rytmu a pohybu. Nejtěžší skloubit pohyby rukou s těma nohama. A poslech hudby je tam důležitý, aby ty holky měly sluch, aby věděly, co na jakou dobu. Je tam jako strašně moc věcí, které se musí skloubit dohromady, musí se pořád usmívat při té sestavě. Porota při soutěžích hodnotí více prvků. V nabité konkurenci rozhodují hlavně detaily. Ono se hodnotí ve 3 kategoriích. Oblasti A, což je vlastně oblast choreografie, takže celkový dojem, jaké mají kostýmy, jak jsou nalíčené a podobně. V oblasti B je to technika pohybu, od držení těla po pochod, ruce a podobně. A oblast C je to práce s náčiním. Mažoretky bývají většinou rozděleny na 3 skupiny, kadetky, juniorky a seniorky. A zajímavostí je, že zájem o tento sport už mají i muži. Markéta Pospíšilová a David Vilček, Televize Praha. Hlavním dostihem 4. klusáckého mítingu ve Velké Chuchli byla Pražská letní cena. Pořadatelé zvolili právě tento název dostihu jako výraz poděkování hlavnímu městu Praze za finanční podporu, bez které by se letošní klusácká sezóna nedala uspořádat. Pražská letní cena, hlavní dostih klusáckého sobotního odpoledne ve Velké Chuchli, byla standardním dostihem Zlatého okruhu hlavního města Prahy 2018. Jasným vítězem se stal NATO Dream s Mikolou Wolfem v Sulce. A nebyla to zdaleka jediná sobotní radost manželů Wolfových. Na své si přišli i v dalším z významných dostihů 4. letošního klusáckého dostihového dne v Chuchli. A právě nyní byl odstartován 3. dostih cena Metropolitní televize Praha TV. Souboj v cílové rovince byl sice velmi napínavý. Ale vítězství si odnesl Dark Look v Sulce s Marinou Wolf. Jo, je to super. Jsem moc ráda. Vlastním toho koně. Jsem majitelka toho koně a tak mám ještě dvojnásobnou radost. Klusácké odpoledne v Chuchli si ale bez ohledu na vítězství či prohry pochvalovali všichni. 26, 27 stupňů sluníčko, mírný větříček, takže pro koně ideální počasí. Prostě měli jsme z toho trošku strach, protože v noci u nás hodně zapršelo, údajně tady včera taky sprchlo hodně, ale prostě dráha výborně připravená, trošku tvrdší na můj vkus, ale prostě myslím si, že velmi pěkné dostihy, jak kdo dneska přišel, takže neprohloupil. Mezi jezdci se navíc objevila i představitelka nové generace klusáckých nadějí, která už načala 2. desítku vítězství a čeká ji šampionát v Rusku. Je to žákovský šampionát, takže se účastní žáci z různých zemí. Já jelikož studuju střední školu dostihového sportu a jezdectví a jsem jeden z mála, kdo má jakoby jezdeckou licenci, tak jsem byla nominovaná a měla bych reprezentovat Českou republiku. Je to 2denní meeting, tuším, že na jednom závodišti, kde se jezdí 4 dostihy a podle umístění dostávají jezdci body a pak se vyhodnocuje celkové pořadí. Ačkoliv v našich podmínkách klusáci opravdu nemají na růžích ustláno, je znát, že se milovníci tohoto sportu jen tak nevzdávají a že podpora hlavního města Prahy dopadá na úrodnou půdu. Věra Dušková, Televize Praha. A to je z dnešního dílu vše. Hýbejte se, vyplavujte endorfiny a užívejte léta. Sportu zdar!